Maruška, kdyby nám sem přišel. Marťo. Takže já tě vítám do první třídy. Já tě taky vítám a druhou ruku mě dej. Ahoj. Johannes Martínek. Tak, další Marta. Tak, já tě vítám do první třídy. Tak, si dej do té druhé ručičky. A já tě taky vítám. Malý dáreček. Další tady máme Kašparovou Zuzanku. Takže já tě vítám v první třídě. Taky vítám. Tam má Davídek. Já tě vítám, Davídku. A já tě taky vítám ve škole. Machalová Zuzanka. Já tě vítám, Zuzanko, ve škole. Vítám. Marík Matyášek. Tak Matyášku, já tě vítám ve škole. Mazalová Beátka. A já tě taky vítám. Ty jsi vzala takovou kamaráda s sebou, že? Aby se nebál. Jo, to klidně můžeš. Berta Vašík. Tak, vítám Vašíčku ve škole. A já tě taky vítám. Prosím. Jelde Davídek. Takže Davídku, já tě vítám ve škole v první třídě. Taky vítám. Prosím. Pavlu Vojtíšek. Takže já tě Vojtíšek vítám ve škole. Taky vítám. Dáreček. Šenek Mareček. Tak Marečku, já tě vítám ve škole. Taky vítám. Prosím. Šromová Michalka. Tak Michalka, já tě vítám ve škole. Já tě taky vítám, Michalko. Prosím. Děkuji. Tikalová Valerinka. Takže já tě vítám, Valerinka, ve škole. Taky vítám. Prosím. Ungurová Barborka. Takže já tě vítám, Barborka, ve škole. Já tě taky Barborko vítám. Prosím. Vaníčková Lenka. Takže Lenka, já tě vítám ve škole. Taky vítám. Prosím. A Wolf Martínek. Takže Martínku, já tě vítám ve škole. Já tě taky vítám. Prosím. Děkuji. Teď my teda s dětma tady zůstaneme chvilinku sami. Rodiči bych poprosila, jestli